místa. Připravte se. Pozor. No a než se nám připraví další štafeta, což je Sedlec a Radošovice, tak vy, co máte odběháno, můžete pomalu dobíhat do vestibulu, kde budou výdej připraveny obědy. Takže určitě informace, na kterou jste čekali. Jakmile si odběháte štafetu, můžete si chodit pro obědy. Dobíhají nám Vášovice a Chářovice, připravují se Sedlec a Vášovice, po nich následují všichni chlapy a Dalovi.